já jsem na jevišti strávil asi tak tisíckrát víc času než za volantem autobusu, takže myslím si, že tím, že vlastně jakoby symbolicky uzavřu tu svoji řidičskou etapu, bude vlastně všechno naplněno a ten sen se vlastně uzavře a ukončí, protože opravdu si myslím, že moje skutečné místo je tady na jevišti anebo za pianem. Ono mě to stojí fakt strašný nervy, jako já proto nemám poštěky. To bude silný díl, ty vole. No tak jo, ale zase z toho nechci dělat úplnou limonádu. Bude. No, ale je to hezký, víš, symbolický. Hele, neříkej nikdy, jo, ono, co my víme, co se sem. Ale to bude jako konec jako finále, jo. No, a to mě by to pomohlo v tom, že já bych vlastně měl to oficializovaný. Že bych mohl poděkovat, symbolicky nabídnout tohle materiál, tady máte zdokumentováno, že jsem se uskutečnil, já vám děkuju a už to se nechám profesionálům. Je to v tom i ta symbolika, že ta doba už by se měla vrátit prostě k tomu normálnímu stavu. Ale to je dobrý. To musíme, ale ten konec tý pracovně hezky vychytat. Jo, to už mám vymyšlený. Hotovo. Děkuji. Další, prosím. Ano, plnocenou, samozřejmě. Není problém. Korunu 30, prosím. Děkuji. Tady máte na zpátek a vaše jízdenka. Další, prosím. Možná, že jste si také jako já všimli tady těch prověšených kožených řemenů. Já jsem se původně domníval, že se jednalo o nějakou pomůcku pro méně vzrostlé spoluobčany v případě, že by třeba cestoval tímto vlakem Michal Suchánek, takže by měl komfortně zajištěno dát najevo, že se chystá vystupovat. Vlastně to může být i autobus, ne? Vlastně to je úplně to. Mikesková. To je pěkná holka zrovna, jako chytrá, nebo zdá se být. Musí být trošku komunikativní, ale nemusí. Musí, prostě buď to pozná, nebo ne. Nazdar, Pepo, tady je Vašek Kopta, já jsem z Prahy. Hele, prosím tě, já jsem tady, Pepo, u těch nařízení, u té nástěnky, jo. A já na to koukám, člověče, jak je to barevný. A říkám si, no tak tohle by snad mohl pochopit úplně každý. A není tady toho ani moc, tady nějaké upozornění, hele, s okamžitou platností zakazuju. Já nevím, co je na tom za problém, Pepo, jestli chceš, tak hele, já tady se můžu tak týden zdržet, já bych to postupně s tebou probral. My jsme v Praze školený, víš, na to. Jo. Mě to mrzí, protože já mám zrovna volno, jo. Teďka mě dali na linky, na týden na vlastně. A kde seš? Jak to, že nejsi s náma tady? Ale seš, no počkej, ty seš tady na fotce, já tě vidím. Jo. Tak ne, počkej, to je nějaký senior na vozík. Promiň, to se nezlob, to jsem... Řeknu ti upřímně, Pepo, tohle je ta nejkrásnější nástěnka, jakou jsem kdy viděl. To neměl ani Donutil v Pelíškách, takovouhle nástěnku, člověče. Prosím tě, hele, ať tě tam Tomáš Hauser vyfotí to. Hele, my už jsme vyfocený, my už napříště budeme dělat jenom akty. Hele, teď jsou všichni tady, kdyby jsi měl videotelefon, to bys koukal, směju se tady, tlemněj se. Jsou pěkný švejdi, hele, dělej si s tebe prdel, mám takový pocit tady. Musíš být na ně ostřejší. Já jsem se tady přečet, co to kurva je, Drakunda. Já prostě nejsem, co to Drakunda znamená, to znamená, že to tenhle ten táta našel, nebo čemu říkáte Drakunda? Jasně, tak to je holka od draka, jo? To je typický záběr. Drakunda Pater. Drakunda Pater, už to tam úplně vidím, jak to Kopta bude namlouvat. A teď se podívejte na moje tričko, to prosím pěkně není mojí, to je od volantu, jo, ano. To je tím, že, to je, víš proč to je? Protože mám trvale aktivovaný airbag. Ano. Tak takhle se to stalo, ale... Hele, to zase... tady to nemůže být. Ne. Ukaž tomu, že máte něco v té ruce. Bruno? Klidně se na něj zavolejte. Bruno, toč to, jo, Petře, video. Bruno? A můžu hodit? Bruno? A on umí zatleskat. Bruno? Bříško. A nahoru, ale nahoru. Bruno? Pojď nahoru. Oho. Pojď nahoru, Bruno. No krásně tleskáš. Bože, ty jsi mrcha veliká. Pojď, já tě seru, já to vidím, ale... Bruno? Jo, to je šikovný. Po zpomalení pod 3 km v hodině se nám odbudí motory a jsme tím temem schopni dojet relativně daleko. Je to takový, jako kdybych měl u starého auta vytažený sítiče, dal nohu z plynu, tak ono to jede samo. V podstatě už jenom setrvačnosti teďka. Mě napadají dneska ohromně revoluční myšlenky, nezdá se tím. Zkus to navrhnout. Díky. Už skutečně jedeme 80 km rychlosti. Původně jsme měli mít ty gymnastický balony, diva. Petře, to je zpívající nebo hrající, jak se jí říká?
zpívající. Když jsem se tě ptal, jak manželka reagovala na větší množství autobusů, které schromažďuješ okolo sebe během života, tak si řekl, že bolí jenom ten první. Trváš pořád na tomhle prohlášení? Jako zlepšuje se to trošku. Vážně? No já si tím trochu dělám advokáta z tebe, víš, až to udeří u koptu a já konečně přejedu s nějakou pořádnou krasavicí. Teď mám na mysli samozřejmě autobusovou techniku, že ano. Tak řeknu, hele, já mám pár kamarádů, kteří tvrdili, že bolí jenom ten první, tak počkej, až budeme mít třetí, čtvrtou karosu. A... Můžu předat zkušenosti, už jsme si tím prošli doma. A číslo na právníky na případě. Tak dobře, já ti beru za slovo. A teď směřujeme zpátky na... autobusovou vozovnu. Sláva. A tam snad na nás čeká pizza. Je to, jak říkám, naprosto unikátní záležitost, která by si podle mého soudu zasloužila důstojná, no vidíš, to už se v tom otáme. Ježišmarja, no jo, teď on je 11:30 zase, já mám za ranní, ale on už končí, ta 3:18 končí 10:50, já nevím, tady nic nevyjde. No, koukám dobře, ale vůbec mi nedošlo, že už může být po ranní směně, to je jediná prostě zrovna... Verka, to je dost matkař. To je ten, jak by volal při centimetrovém sněhu, jestli se může jít otočit do jiného areálu, než na točnu, že se bojí. No, tak bez randa. A řekněte mi vždycky, která kamera je hlavní k namluvení. Vždycky. Střídej si je. Jo. Tak můžem? Ano. Takže rodina je pro mě strašně důležitá. Bez toho, takže. Klidu, jo. Kážu, jo. Tak to máme hezky, ať Kopta potom nás pochválí. Teď vím úplný hovno. Stop. Kluci. No takhle ne. Já jsem hobbit. Tak to nedávám.